tohle je takový mini drop. Byl jsem tady s Radkem, ale ten bohužel nejde slyšet, že já to točím s bandikám. A jestli se slyšíte a tak to se mluvu na Radka, jo. Tak Radek vás zdraví. No je prý, že jste borci, když se na mě koukáte. A právě, že vám neřekneme, jaký tým je náš, že? Protože tamhle je v dálce, vůbec ne. Radek říká s tím odstavtem, Radku prostě říká. Ne, doufám, že to si děláš. Tak já už mám saply. Hej, pro jaký jdeš ty? Já když pojete pro ten vzadu, já jdu pro ten prostřední. Tak, tohle by bylo proto... Další saply. Lidi, máme tady další saply, takže jdem házet. Radku to padá nedaleko. Tak jo, tak já jdu. Takže lidi, tohle ještě není konec, točíme ještě jedno video, protože nám spadly další saply. A my si to hezky vytíháme. Jestli se ptáte, proč přesto skákáme, tak to skákáme přesto, protože no má to štěstí, tak tady říká Radek, další saply. Jo, to už lidi, já hledám. Tady nás to úplně dívej. Dělej 3. No, aspoň tak. Takže lidi, tohle je docela drama. Kámo, jestli spadne další saply, já už to neudejchám. Jestli nám to nebude vadit, tak já to příčku dám od začátku. Sorry, že se také tam. Já jsem úplně natěšený, co padne. Hej kámo, jestli padne další saply, jak jsme boháči. Máš ho, už ti padá, jo. Jestli si chcete s náma zahrát, tak napište dolů do komentů, podpisy, jestli se vám tak líbilo, tak aspoň trošku líbilo, takový krátký, tak dejte like, odběr, koment a no já už dál nebudu kecat, tam můžete si koukat. A tak můžu písničku. Pardon, kde se to moc nahlas. Takže tohle bylo pro všechny a čus.